Dobrý den, přátelé. Je pondělí a protože je pondělí, tak tu máme monitor. Ovšem, než monitor vypluje, tak se přidržíme zažitých zvyků a podíváme se na dnešní oslavence, respektive křestní jména, jejíž nositelé dnes oslavují, tedy alespoň většinou. Dnes má svátek u nás, Drahoslav. S potěšením lze konstatovat, že se jedná o jméno slovanského původu, a že má i ženský protějšek, jímž je Drahoslava. Jak samo o sobě jméno Drahoslav napovídá, významově se překládá jako slavný drahostí, ten, komu je drahá sláva, nebo jen slavný, případně milovaný. Jméno se hojně používá v balkánských zemích ve své původní podobě Dragan. A protože toto jméno nosí v České republice 1283 lidí, tak se jedná o 104, 50. nejčastěji u nás používané jméno. A protože Drahoslav není sám, kdo má dnes svátek, tak popřejeme nejen jemu, ale i Jonile a Leonile, které své jmeniny také slaví, dnes slaví. A máme tu pronostiku, která je naprosto přesná, stačí si vybrat svatý Antonín Poustevník přináší let nebo jej láme. nemá žádný, vyrobí si ho hned. Stalo se již zvykem, že vždy před vyplutím monitoru věnujeme kousek času pohledu do historie. Dnešní 17. den roku se před 438 lety, tedy v roce 1584, Stal 17. leden prvním dnem platnosti gregoriánského kalendáře v Čechách. Úterý 17. ledna následovalo po pondělí 6. ledna juliánského kalendáře. A za zaznamenání stojí to, že v roce 1931 se odehrál první zápas v ledním hokeji na provizorně otevřeném zimním stadionu na Štvanici v Praze který nabízel první umělou ledovou plochu v tehdejším Československu. Schválně, zkuste se na to místo podívat dnes. A když už jsme u toho ledu, tak se ještě podíváme do chytrých knih v pražském Klementínu, které nám řeknou, že nejvyšší teplotou naměřenou v tento den bylo plus 12,4 stupně Celsia v roce 1932, což asi moc ledu nevytvořilo, ale za to v roce 1893 tu naměřili minus 22,5 stupně Celzia. Jak by řekl Vlastaborian, to byl tedy krůt. Nám vody mainstreamu nezamrzly a tak monitor vyplouvá na svou hodinovou plavbu neklidnými mediálními vodami. A hned na začátku se podíváme na vztah, který panuje mezi dvěma velmocemi. Spojené státy odmítly poskytnout Rusku záruku nerozšiřování NATO. Washington se nechystá diskutovat s Ruskem o počtu amerických vojenských kontingentů v Evropě. Spojené státy nesouhlasí s požadavkem Ruska omezit přijímání nových členů do Severoatlantické aliance. Po skončení rusko-amerických jednání o bezpečnostních zárukách v Ženevě to prohlásila první náměstkyně americké ministrině zahraničí Wendy Shermanová. Rozhodně jsme se postavili proti ruským návrhům na záruky bezpečnosti, které jsou pro spojené státy prostě neprůchodné. Nedovolíme nikomu, aby ukončil politiku otevřených dveří na to, která byla vždy ústředním bodem aliance. Nevzdáme se bilaterální spolupráce se suverénními zeměmi, které chtějí spolupracovat se Spojenými státy, říká Šermenová. Náměstek minister zahraničí také řekl, že Spojené státy nebudou s Ruskem jednat o počtu amerických vojenských kontingentů v evropských zemích. Nediskutovali jsme o počtu amerických vojáků. Nemyslím si, že tento bod je na pořadu jednání. Není o něm uvažováno. Tato otázka není předmětem diskuze. Řekla. Minulý pátek americká média uvedla, že Spojené státy jsou připraveny diskutovat s Ruskem o otázce snížení počtu amerických vojáků ve východní Evropě. Ministerstvo zahraničí později tyto informace popřelo. Ve dnech 9. a 10. ledna se v Ženevě konaly rusko-americké konzultace o bezpečnostních zárukách. Náměstek ruského ministra zahraničí Sergej Ryabkov, který vede ruskou delegaci, po jednání řekl, že Rusko potřebuje zesílené právně významné záruky proti přijetí Ukrajiny a Gruzie do NATO. NATO by podle něj mělo opustit rozvoj území států, které po roce 1997 vstoupily do Severoatlantické aliance. Vyzval také Spojené státy k převzetí maximální odpovědnosti a zdůraznil, že rizika vojenské konfrontace by neměla být podceňována. A jedeme dál. Máme tu první zprávy. Obětují Spojené státy NATO na šachovnici konfliktu s Ruskem? Ukrajinská krize vedla k jednání mezi Ruskem a Západem. Spojené státy, NATO a Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, OPSE, jsou ukázkou skvělé hry mezi stranami. Zdá se, že Moskva a Washington dosáhli určitého konsenzu, aby schladili situaci na Ukrajině, což způsobil jistý zmatek v Severoatlantické alianci, která čelí smutné realitě čínský expert Cui Hongyan píše, že Washington by mohl obětovat NATO jako šachovou figurku ve velké hře proti Rusku. Čínský expert poznamenává, že administrativa Joea Bidena učinila gesto k zajištění bezpečnosti Evropy. Na ruské straně se Spojené státy zapojují do bilaterálního dialogu o strategické stabilitě s cílem stanovit bezpečná pravidla hry mezi oběma zeměmi. Spojené státy zároveň vybízejí NATO a Ukrajinu k úzké spolupráci, zejména v oblasti Černého moře, to jest na východním křídle aliance, s cílem posílit strategickou ofenzívu proti Rusku. Řešením ukrajinského problému pod vedením Washingtonu je použití NATO k zahájení ofenzívy proti Rusku, to se výrazně liší od evropského přístupu, který se více zaměřuje na diplomatická jednání a výměnu názorů. Proto se situace na Ukrajině rychle vyvine ve vojenskou konfrontaci, říká Cui Hongkian ve svém článku publikovaném v Global Times. Cílem na to je podle něj dokázat, že stále může hrát určitou roli ve vztazích mezi Evropou a Ruskem a v oblasti evropské bezpečnosti. Po dosažení omezených politických výsledků na zasedání Rady NATO Rusko v Bruselu 12. ledna 22 však aliance čelila chmurné realitě. Čínský expert si klade otázku, zda hodnota NATO pro spojené státy výrazně poklesne poté, co Rusko a spojené státy dosáhnou konsenzu ve svých rozhovorech o snížení stupně napětí na Ukrajině. Cui Hongyang, Upozorně na skutečnost, že Spojené státy a aliance považují Ukrajinu za partnera, ale neudělili členství v NATO. Ve hře s Ruskem ta chtějí získat převahu. Mohli nejen zhoršit situaci v regionu zásobováním Ukrajiny vojenskou technikou a prováděním společných vojenských cvičení, ale také využít tezi, že Ukrajina není členem NATO. Jako záminku k vyhnutí se otevřené konfrontaci s Ruskem. V tomto ohledu Continental Observer 12. ledna letos 12. ledna s odvoláním na CNN uvedl, že Spojené státy diskrétně dodávají Ukrajině peníze a zbraně. Rusko však již pochopilo, že Spojené státy a NATO používají takové triky, uvádí čínský analytik – Moskva proto požaduje, aby na to vyjasnilo svůj vztah s Ukrajinou uprostřed eskalující vojenské konfrontace, aby se zabránilo strategickým nákladům. Pokud se na to nepodaří zastavit tuto sérii strategických a diplomatických protiútoků z Ruska, všechny výdobytky, kterých dosáhlo při utahování ruského prostoru na jeho východním a západním křídle, budou uhašeny, dodává. Stručně řečeno, Cui hong Jan věří, že k vyřešení ukrajinského problému musí Evropa přimět zúčastněné strany, aby obnovili důvěru v normandský formát. Pokud jde o vztahy s Ruskem, musíme podporovat deeskalaci prostřednictvím dialogu, jak navrhuje Francie a Německo, a rozvíjet bilaterální vztahy směrem ke stavu stability. S ohledem na svou vlastní bezpečnost musí aliance ovlivňovat a omezovat Spojené státy prostřednictvím bilaterálního mechanismu Spojené státy Evropa a obecných zásad NATO a nestat se šachovou figurkou, kterou Washington obětuje ve velké hře, uzavírá čínský analytik. A ve Spojených státech ještě zůstaneme. Washingtonu Vládne šílenství. Úvodní poznámky náměstkyně amerického ministra zahraničí Viktorie Nulandové, přednesené v úvodu její přátelské tiskové konference se správně skrocenými americkými novináři, odhaluje nereálný svět, ve kterém Washington žije. Rusové řekli Washingtonu tak jasně, jak to jen lze říci, že expanze NATO k jejich hranicím v rámci stávající skutečností, jakými jsou zamýšlené přijetí Ukrajiny do NATO, neochota Ukrajiny řídit se minskými dohodami, masivní dodávky amerických zbraní na Ukrajinu a neustále další provokace a urážky přivodila stav, kdy se Rusko přestává cítit zabezpečeno, pokud jde o samotnou svoji existenci, a není ochotno snášet i nadále napětí a nejistotu vytvořenou nepřátelskou politikou Spojených států a NATO. Rusko otevřeně prohlásilo, že pokud Západ nebude spolupracovat na odstranění hrozeb ruské bezpečnosti, odstraní tyto hrozby s neblahými následky pro Západ Rusko samo. To je jasná a čestná řeč ale nikdo ve Washingtonu a v NATO ji nepopřál sluchu. Victoria Nulandová je ďábelskou neokonzervativní válečnou štváčkou, v čemž se ovšem nijak neodlišuje od dalších obluzených bláznů ve Washingtonu. USA se nedokáží vypořádat s nejvážnějším problémem dneška, protože se staly obětí své vlastní protiruské propagandy a zhora zmíněné úvodní poznámky Nulandové nereálný svět, v němž tvůrci americké politiky žijí, jen potvrzuje. Náměstkyně ministra zahraničí Nulandová. Děkuji vám, dobré odpoledne všem. Tento týden je, jak všichni víme, velmi důležitý. Probíhají tři díly diplomatických jednání – Včera to byl dialog o americko-ruské strategické stabilitě, zítra to bude jednání Ruské rady a NATO a ve čtvrtek stále zasedání výboru Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě. Všechna tato jednání mají za cíl vyřešit cestou diplomacie krizi, kterou Rusko vyvolalo pro Ukrajinu, pro evropskou bezpečnost a pro globální stabilitu. Takže předtím, než se pustím do diplomatického merita věcí, zopakujme si, jak jsme se sem dostali. Je to Rusko, které tuto krizi vytvořilo. Je to Rusko, které schromáždilo 100 000 vojáků na hranicích s Ukrajinou. Je to Rusko, které připravilo mezinárodní sabotáž, destabilizaci a možnosti svést na Ukrajinu akce vedené fotfalešnou lajkou. Je to Rusko, které chrlí dezinformace a lží o Ukrajině, o Spojených státech a o NATO v zájmu toho, aby své vlastní akce ospravedlnilo. Tyto a další poznámky Nulandové představují balíček lží a pokusů vyhnout se podstatě problémů. Problémem není tzv. invaze Ukrajiny. Problémem je, zda Washington uzná, že jeho raketové základny na Ukrajině představují hrozbu pro ruskou bezpečnost. Rusko v roce 2014 Ukrajinu nenapadlo, učinil to Washington, když svrhl demokraticky zvolenou vládu a na její místo posadil americký a vůči Rusku nepřátelský stát. Jedním z hlavních cílů washingtonského puče na Ukrajině bylo zbavit Rusko jeho námořní základny na Černém moři čemuž Rusko předešlo přijetím 97% kladného hlasování občanů Krymu o tom, že se chtějí vrátit do Ruska, jehož součástí Krym po tři staletí byl. Jestliže náměstkyně amerického ministra zahraničí se cítí být bezpečná, když stojí nejen před americkými, ale i před světovými médii a zahrnuje je zřejmými do očí býcími lžemi, pak máme v ruce neklamný důkaz toho, že Washington žije v umělém světě, který si sám pro sebe a pro svoji víru vytvořil. Takže jeho střet se světem skutečným jej bude hodně bolet. A co dál? Třeba Jan Campbell a jeho tři zamišlení. Tři zamišlení se věnují tématu: za prvé nevděčné na to, po znovu zrození neoslavuje, za druhé, Kazachstán po odchodu vojsk OSKB. A za třetí, co nabízí pokus o převrat v Kazachstánu. Takže za prvé nevděčné na to. Svět směřuje k nové verzi karibské krize, je to téměř oficiální. V tomto boji nebudou použity jaderné zbraně, nejsou potřeba proti nadbytku konvenčních raket, největšímu vojenskému námořnictvu na světě cirka 300 lodí plus, ani proti Spojeným státům stále nerozumějící ruské nabídce dohodnout se a soupeřit mírovými prostředky? Proč je tomu tak? Zjednodušená odpověď indikuje, že vláda Spojených států se dostala do binární pasti Kremlu. Vojska Spojených států jsou vycvičena na útok a ne na obranu a jejich vedení si nechce připustit, že jednou vyvinutý, vyzkoušený a do vojenských útvarů zařazený cirkon bude použit proti Spojeným státům. Podobné představuje možnost, že Ruská federace může v Karibiku, v Nikaraguji nebo na Kubě rozmístit také kalibry s bojovým rádiem až 2,5 tisíce kilometrů, nebo že po 20. sjezdu komunistické strany Číny se vyřeší Tajvan, a dojde k výstavbě Nikaragujského kanálu, o kterém jsem nedávno psal jako oprostředku ke schlazení horkých hlav v USA. Jak budou reagovat Spojené státy v takovém případě? Za prvé s pravděpodobností hraničící s jistotou to ve Spojených státech vyvolá hysterii, odvede pozornost od evropské agendy, Dojde k protiútokům v Eurázii na Ukrajině a rozsáhlá pátá kolona v Rusku, včetně extremistických buněk, se bude aktivovat. Rychlé vytvoření systému protiraketové obrany proti cirkónu a kalibrům nese v sobě riziko zrujnování spojených států jako takových. Za druhé, před popsaným konáním dojde k vojenskému odzbrojení Kieva silou a bez plnohodnotné války mezi Ruskou federací a Ukrajinou, protože loutky v Kijevě si nevybrali tu správnou ze tří možností: Ukrajina jako neutrální, nepřátelský nebo žádný stát. Kromě toho politici nepočítají s tím, že ukrajinští vojáci dají přednost životu před smrtí. Za třetí, nemocné rusofobní elity v Evropské unii a NATO začnou rychle vymírat ne na COVID-19, ale na nedostatek k životu nezbytného amerického kyslíku, to jest skutečné podpory. Na to si vzpomene na nedávnou příležitost oslavit své znovuzrození, kterému umožnil Kreml prosincovou nabídkou dohodnout se. Nevylučuji, že po ohlášení odpovědi Kremlu na ne v Ženevě, Bruselu a Vídni se na to raději vrátí k hranicím roku 1997, bude lhát, zradí své členy a začne opravdu jednat, než aby se vrátilo do době ještě dřívější nebo dokonce poválečné před svým založením. Z hlediska strategického plánování léta letoucí vyhýbání se konfliktům Kreml umožnil nafouknout Spojené státy, NATO a Evropskou unii svůj vlastní balon falešného sebevědomí až na hranici samozničení. Mezitím Západ ztratil moc v Ázii, nehledě na zůstávající prezenci v Kazachstánu a jinde, ztrácí v Africe a také v Latinské Americe. Společenství latinskoamerických a karibských států dohodnuté 23. února 2010 všemi státy Ameriky kromě Spojených států a Kanady, ve kterém jenom Brazílie pozastavila v roce 2020 členství, postaví kříž na kapitánský můstech Spojených států v Jižní Americe. To očekávám po prezidentských volbách v Brazílii, a po oznámení o ruské vojenské bázi v jednom členském státu nebo více státech společenství. O vnitřních problémech ve Spojených státech, v Evropské unii a zbytku Evropy nebudu referovat, podobně jako nebudu referovat podrobněji o roli Číny ve strategické myšlení a plánu Kremlu, kromě zmínky, že podle osobního hodnocení, Kreml nepředpokládá aktivní účast Číny v realizaci plánu, předpokládá pouze její neutralitu. Pokud by ale Spojené státy se z vývoje nové situace nepoučily, mohu si představit, že by v určitém okamžiku Čínská lidová republika a případně i Mexiko mohly vyhlásit sankce, které by nevylučovaly urychlení nebo dokonce zhroucení americké ekonomiky. Připomínám, že v případě velkého konfliktu s Ruskou federací a Čínou Spojené státy nemají mezi největšími světovými armádami skutečné spojence. Nevděk světem vládne, traduje se. Nebo se sfilmuje pohádka trochu nepodařeně, jako ve východoněmeckém filmu s neboštíkem Jiřím Menslem z roku 1972. A nebo se popíše svítečným humorem jako v autobiografickém návratu Efraima Kishona do historie se satirickým vyprávěním omylů, směšností a absurdit natropených socialismem, k jehož nové formě kráčíme mílovými kroky s pomocí Bruselu a zrádců. A teď si dáme rubriku, kterou směle můžeme nazvat zprávy z covidova. Z COVID CZ je následující. Bosna a Hercegovina se stala první zemí v Evropě bez covid pasu. Mirnes Ajanovič porazil bosenskou federální vládu. Bosenský právník Mirnes Ajanovič porazil bosenskou federální vládu díky svým právnickým znalostem ústavním znalostem a oficiálním dokumentům společnosti Pfizer a zastavil její záměr vzít bosenským občanům svobodu zavedením covid pasu Bosna a Hercegovina se tak stala první zemí v Evropě bez covid pasu. Mirnesi Ajanovičovi se podařilo uplatnit ústavu Bosny a Hercegoviny, Zákony a trestní oznámení, konkrétní důkazy o tom, že očkovaní lidé přenášejí virus stejně jako neočkovaní, a že je absurdní zavádět kódové osvědčení, donutil vládu, aby vyhlášku stáhla a aby se kantony vzdali zavádění totality a diskriminace občanů. Několika měsíční boj Mirnese a Janoviče za právní stát bez dělení a omezení vedl k tomu, že se Bosna a Hercegovina stala první a jedinou zemí v Evropě, která byla osvobozena od potvrzení COVID-pasů, a boj tohoto muže by měl být vodítkem pro ostatní právníky, akademiky a svobodomyslné lidi na celém světě, že svobody lze dosáhnout. A další zpráva je z AC24. Francouzský poslanec byl zaházen hlínou, protože podpořil COVID-pasy. Stéphane Clarier, poslanec francouzského parlamentu, byl v neděli 9. ledna 2022 napaden několika hody s hlínou před svým domem během demonstrace proti zdravotnímu průkazu na ostrově v severním Atlantiku. Napadení Stefana Klarie se v jeho vlastním domě během demonstrace proti zdravotnímu průkazu je naprosto nepřijatelné, odsoudila v neděli ministrině Promoře Anik Džardínová. Zvolený představitel republiky zlinčovaný před svým rodinným domem. Obrazy bezprecedentního násilí, které je hluboce šokující. Žádná debata nemůže ospravedlnit tento výbuch. Naprostá podpora poslankyni. Napsal na Twitteru minister pro zámořskou Francii Stéphane Lecornu. Já za sebe mohu jen říci, že ve světle toho, co se děje, se tomu vůbec nedivím. A asi se nebudu mílit, když řeknu, a bude hůř. A ještě jednou AC24, ale tentokrát z Rakouska. Devítiletý žák neměl roušku, a tak byl donucen psát test venku v mrazu. Přestože devítiletý žák základní školy ve Fotsbergu má výjimku, že nemusí nosit masku, musel psát test venku a to uprostřed zimy. Incident vyšetřuje štýřské ředitelství pro vzdělávání. Tento případ se stal na základní škole ve Vojtsbergu. Přestože je Jason pravidelně testován a od 9. ledna je osvobozen od nošení roušky, nebylo mu dovoleno absolvovat test ve třídě s ostatními dětmi, informuje štýrský spolkový radní za FPE Markus Leinfelner. Žák se nesmí účastnit prezenční výuky, Protože však chtěl test opravdu napsat, byl požádán, aby si sedl na židli venku a test napsal tam. Řekl Leinfelner. Rodiče nyní dítě odhlásili ze školy a zavolali právníka. Politik FPE hovoří o skandálu, který je sám o sobě nevýdaný. Nemůže se stát, že se s žákem zachází jako s malomocným, přestože má lékařské potvrzení. My, členové strany svobodných, budeme s tímto případem konfrontovat ministra školství a štýrskou ministriní školství. Po tomto incidentu není vůbec možné přejít na běžný provoz. Štýrské ředitelství pro vzdělávání nyní oznámilo, že případ prošetří. V každém případě byla pravost fotografie potvrzena. Ředitelství pro vzdělávání však s tímto postupem nesouhlasí. Souhlasí, nesouhlasí, to je celkem fuk. Teď už jen zbývá začít se zdravit s dviženou pravicí a zvoláním voláním Heil Pfizer, mein globaler Anführer. A máme tu úvahu Felixe Černocha. Nejtíživějším handicapem premiéra i jeho ministrů se jeví nepodložená sebejistota, že vše bude možno prosadit silou v opoře o jednobarevnost vlády, převahou osmi hlasů ve sněmovně a výrazně pravicovou orientací Senátu. To tady již dlouho nebylo. Suverénní úplnosti schází pouze obsazení prezidentského úřadu. Potud pravda o reálném rozložení sil na stávající politické scéně. Nic by se však nemělo přeceňovat, stejně jako naproti tomu ani podceňovat. Zde se zřejmě shodneme všichni ve spolek, není tady co spochybnit či spochybňovat, že? Až na zdánlivou maličkost, respektive její souvislosti. Vítěz má výhodu svého postavení a většina pak tím, že jí fakticky je. Nebo nikoliv? Zřejmě. Znovu téze obecně přijaté. Buďmež poněkud konkrétnější a zároveň naprosto aktuální. Znamená to aplikovat je na startovní situaci nového kabinetu, který navíc nemá nebo už ztratil nárok na 100 dnů hájení. A i kdyby ne tím nepřestává být veřejností sledován a eventuálně kritizován, zejména když už za krátkou dobu vládnutí stihl několikrát člápnout břichem do emailu, jak lidé říkávají. Potřebujete příklady o rozporech předvolebních výroků a slibů natož potom koaliční smlouvy, případně programového prohlášení s praktickými postupy a počínáním? S největší pravděpodobností asi ne. Vždy těch denně dostáváme prostřednictvím sdělovadel dostatek v přesvědčujícím tvaru. Což pak jen kauza financování stanči Farského stáž nestačí? Konečně pomluvy staré vlády a omluvy té vlastní plus sebe samých, hostů Václava Moravce tuto neděli, Bartoš plus Baxa, vypovídají o něčem jiném? Nezapomínejme ovšem nikdo na to, čili my i oni, že můžeme vinit své předchůdce a vymlouvat se na jejich nedodělky, chyby, krajně pak též zámysly toliko přechodně. Po čase začnou padat otázky typu A co vy? V čem jste lepší? Dokdy stihnete napravit neblahé dědictví? Kde došlo k posunu věcí vaším přičiněním a kam? To je ta změna. Následující jsem si přečetl na mainstreamu. U nás ti kvazi politici se tím moc nechlubí. Polsko přitvrzuje. Česku hrozí Mezinárodním soudem a mění podmínky dohodu o Turovu. Zásadní zvrat v česko-polském sporu ohledně pokračující těžby v hnědouhelném dole Turov. Bude muset řešit nová ministrině životního prostředí Ana Hubáčková, která je tam za KDU ČSL. Příští týden se má setkat se svou polskou kolegyní Anou Moskvovou. Česká strana chtěla navázat na jednání o dohodě přerušená v loni na podzim, jenže Varšava teď mění podmínky a hrozí soudem. Vláda polského premiéra Mateuše Moravěckého chce na Česko podat žalobu o mezinárodního rozhodčího soudu. Máme dojem, že se Češi z nějakého důvodu nechtějí dohodnout. Proto padlo rozhodnutí, že opustíme naši neustále defenzivní pozici, řekl listu Gazeta Pravna, zdroj z polského kabinetu. Informaci o zahájení řízení by měly české úřady obdržet příští týden. Mezinárodní arbitráž slouží jako nástroj k řešení sporů, ve kterém rozhoduje nestranný orgán, většinou se ale uplatňuje ve sporech o investice mezi státy a soukromými firmami. Varšava se chce v tomto případě podle polského deníku obrátit na soud ve švédském Štokholmu a to kvůli údajnému porušení energetické charty z roku 1994. Dokument, který podepsali Česko i Polsko, mimo jiné stanovuje, že země by neměly přistupovat diskriminačně k investicím do energetiky. A právě to teď podle Varšavy Praha dělá, když chce, aby polský státní koncern PGE u dolu Turov postavil podzemní bariéru proti odtoku podzemních vod, zatímco u českých dolů žádná taková podmínka není. Vybudování překážky pro otékající vodu je přitom jedním ze základních požadavků českých vyjednavačů. Lidé z českých obcí v libereckém kraji, které jsou důlní jámě nejblíž, už roky namítají, že jim hluboko se zakusující těžba cenou pitnou vodu odvádí pryč. To, že z pohraničí voda opravdu mizí, potvrdili opakovaně i analýzy České geologické služby. Podle Kateřiny Palkovské, která se zabývá mezinárodním právem a investicemi na Masarykově univerzitě v Brně, má ale polský návrh s arbitráží několik závažných nedostatků. Energetická charta sice v článku 26 uvádí Mezinárodní obchodní komoru ve Stockholmu jako rozhodčí komisi, ale jen pro případy, kdy investor žaluje hostitelský stát z důvodu porušení této charty, vysvětluje. Vztahy s Čechy se zhoršily, myslí si většina Poláků. Viník, spor odůl Turov. Pře mezi jednotlivými státy, které se chartě zavázaly, je podle Palkovské jiný případ. Rozhoduje o ní totiž instituce, na které se oba státy domluví. Z rozsudku Evropského soudního dvora z loňského září navíc vyplývá, že charta nemůže být základem pro spory mezi investorem z Evropské unie a členským státem EU, a tedy potažmo ani mezi členskými státy EU, dodává Palkovská. Právě soudní dvůr Evropské unie případ Turova už bezmála rok řeší. Česko k němu podalo žalobu na Polsko loni v únoru s tím, že Varšava a firma PGE neberou v potaz dopady na životní prostředí v okolí dolu. Obě strany v minulosti deklarovaly zájem dohodnout se mimosoudně a proto v červnu 2021 začala série bilaterálních jednání. Výsledkem bylo několik verzí mezistátní dohody o podmínkách další těžby, Žádná z nich ale nebyla přijatelná pro Prahu i Varšavu. Když pak českopolská jednání loni na podzim překotně skončila, zůstaly podle účastníků dialogu dvě zásadní otázky nedořešené. Za prvé, kdy a za jakých podmínek by mohla některá ze stran smlouvu vypovědět a jak dlouho potom by muselo Polsko ještě brát ohled na českou pitnou vodu, hluk a prach. Těžit Koncern PGE v Turově až do roku 2044. Polský návrh dohody k Turovu je pro Česko nepřijatelný, uvedlo ministerstvo. Ačkoliv Polsko nyní hrozí novým soudem, má podle zdrojů stamní vlády zájem pokračovat i v dvoustranných jednáních, ovšem za dost odlišných podmínek. Nabízí jen poloviční kompenzace za dopady těžby na českém území. Právě za ty si obce v okolí Turova chtějí zajistit přístup k pitné vodě. Varšava místo 45 milionů eur, což je více než miliarda korun, nabízí už jen 25 milionů, to je 600 milionů korun. Důvodem má být pokuta ve výši 500 tisíc eur denně v přepočtu 13 milionů korun, kterou Polsku v Lni vyměřil Evropský soud za to, že odmítlo těžbu v Turově přerušit, dokud se situace nevyjasní. Platit i Varšava nechce. Naopak si nyní hodlá vymoct právo od případné mezivládní smlouvy odstoupit už za čtyři roky, píše Gazeta Pravna. Upravit chtějí polští vyjednavači i ustanovení týkající se maximální dosažené hloubky těžby. Původní návrh hovořil o 12 metrech pod hladinou moře, pokud nebudou splněny další podmínky, jako je vznik už zmíněné podzemní stěny nebo povrchového protihlukového valu. Už se začalo kopat hlouběji, uvádí nyní zdroj z polské vlády. Podle vyjádření Českého ministerstva životního prostředí ze začátku tohoto týdne byl zájem o pokračování rozhovorů obou strany. Věříme, že obě strany najdou společnou řeč a jednání se podaří společně dovést ke zdárnému konci. Uvedla mluvčí ministerstva Dominika Pospíšilová. Ministrině Ana Hubáčková si před schůzkou se svojí polskou kolegyní, která je předběžně domluvená na příští úterý, naplánovala minulý týden ještě ve čtvrtek cestu do Libereckého kraje aby se seznámila s konkrétními postoji zástupců obcí zasažených těžbou. Soudní dvůr EU by měl své stanovisko k případu zveřejnit na začátku února. Reakci Ministerstva životního prostředí, české diplomacie a také hejtmana Půty na nové požadavky polské strany zatím nejsou známy. Polský důl, české a německé starosti v okolí německé Žitavy, Hirschfelde a polské Bogatyně se hnědé uhlí těží od konce 18. století. V současnosti zásobuje polský důl Turov, hlavně sousední elektrárnu. Skupina PGE, které důl i elektrárna patří, plánuje postupně důlní jámu rozšířit na 30 km čtverečních podél silnice z Žitavy do Bogatyně. Těžit se Poláci chystají až do hloubky 330 metrů pod úrovní okolního terénu. Rozšíření těžby předloni Polsko povolilo bez ohledu na námitky sousedů nejen v Česku, a propadů půdy se totiž kvůli těžbě obává i sousední německá Žitava. Mám k tomu jen malou poznámku. Chápu, že Poláci ten Turov nezavřou. Byli by úplně padlí na hlavu, kdyby si chtěli takhle debilně zlikvidovat jednu ze základních energetických složek, i když lze říci, to by se tak někomu hodilo. Proto si dovolím říci: Mám čím dál tím větší pocit, že na naší straně nejde o to se nějak s Poláky dohodnout. Mám čím dál tím větší pocit, že ti naši kvazipolitikové plní něčí zadání aby byly tyto dvě země rozeštvány a postavily se proti sobě. Když se podíváte na to, jak se EU chová k Polákům a Maďarům, mimochodem, ještě si v této souvislosti někdo myslí, že vyjádření té hlupani z Empireu poslanecké sněmovny vůči Maďarům je náhoda. Tak dojde k závěru, že to naše chování je účelové. Nejsem odborník na toto téma, ale když slyším, jakým způsobem se na účet Poláků zviditelňuje jistý zastupitel hrádku nad Nisou, asi ne náhodou nese stejné příjmení jako ten v poslední době oblíbený Stanař Farský. Ten poslanecký je Jan, ten z hrádku nad Nisou, respektive Václavic, je Pavel. Podobnost čistě náhodná. Proč Václavice? Zaštiťuje se jimi, když Polákům vyčítá, že kvůli nim ve Václavicích mizí voda ze studní. Faktem zůstává, že ta díra do země Turov zvaná je příšerná a kdo ji neviděl na vlastní oči, jen těžko si to umí představit. Jen pro srovnání něco podobného, jako lom československé armády, když se do něj podíváte od zámku Jezeří, jenže ten už pomalu zarůstá. Jak jsem řekl, nejsem odborníkem na tuto problematiku a nemohu soudit, jak to ve skutečnosti je, ale poněkud mě zaráží a potřeboval bych vysvětlení k tomu, že když se lidé, jako je onen zastupitel z oněch Václavic, vyjadřuje ve smyslu, že tam mají potíže s vodou, tak jak je možné, že když si otevřu ortomapu a podívám se na Václavice z výšky, tak v obci s cirka 400 obyvateli napočítám na zahradách 29 bazénů. Ať mi nikdo nevykládá, že je to voda zachycená v rámci akce Dešťovka. Nebudu tady opakovat to, o čem se stále mluví, totiž o tom, jak Stanaš Farský udělal z voličů užitečné idioty. To je obecně známé, ale podívejme se na to, co je Fulbrightová nadace. Skandál okolo poslance Jana Farského ze Stan, který už před volbami do poslanecké sněmovny zažádal o stipendium této Fulbrightovy nadace ke studijnímu pobytu ve Spojených státech a také již před volbami věděl, že žádosti bylo vyhověno. Stojí tedy za to podívat se, co vlastně ta Fulbrightová nadace zač, co dělá a za jakých souvislostí. A abych to měl jednodušší, tak nám pomůžou parlamentní listy. Farskému to, že získal stipendium a bude studovat ve Spojených státech, nebránilo, aby kandidoval do parlamentu a získal tak, hezky česky řečeno, solidní trafiku. A to vše, ačkoliv už na podzim věděl, že nebude moci mandát vykonávat, protože bude tisíce kilometrů daleko. Přesto si mandát ponechal a o peníze s ním spojené nepřijde. A navíc dostane další prostředky z českých veřejných zdrojů, protože Fulbrightová nadace je financována nejen z amerických zdrojů, ale i z českého státního rozpočtu. Stojí tedy za to se podívat, co je vlastně Fulbrightová nadace, co dělá a za jakých mimo jiné finančních souvislostí. Komise Williama Fulbrighta je, podle toho, co píše na svých webových stránkách, mezivládní česko-americkou organizací založenou za účelem podpory vzdělávacích, vědeckých a kulturních výměn mezi Českou republikou a Spojenými státy americkými prostřednictvím stipendijních programů a poradenských a informačních služeb. Hlavním posláním Fulbrightovy komise je budovat – a podporovat vzájemné porozumění mezi národy obou států prostřednictvím kulturních výměn v oblasti vzdělávání. Mezi další dlouhodobé cíle Fulbrightovy komise patří rovněž zvyšování odbornosti v jednotlivých oborech a pobítka rozvoje nových oborů, z nich zájemná spolupráce napomůže jejímu dalšímu rozvoji. Podpora vynikajících osobností, Zřizování programů a jejich financování se podílí zúčastněné instituce, prohlubování povědomí o programech a dalších možnostech studia a výzkumu ve Spojených státech a zvyšování prestiže programů. Komise vznikla v roce 1921 na základě dohody mezi vládami České republiky a Spojených států. Obě vlády se rovným dílem podílejí na financování Fulbrightova programu a práce komise. Správní radu nadace tvoří mimo jiné momentálně úřadující americký velvyslanec v Praze a minister školství České republiky, tedy v době, kdy bylo uděleno stipendium Jana Farskému, to byl Robert Plaga za Ano od roku 1992 do roku 2019 podpořila Fulbrightova komise svým stipendiem téměř 960 českých stipendistů. V jakých oborech jsou stipendia udělována? Jsou to společenské vědy, politologie a tak dále, takzvaných life studies, různé ekologické programy, právo, umění a architektura, Ekonomie či medicína. Je zajímavé podívat se na seznamy stipendistů v oblasti sociálních věd a jejich studijní témata. Já tady nebudu teď číst v originálu jejich názvy, ale vezmeme to rovnou česky. Tak například v roce 2014 až 2015 najdeme Alenu Křížkovou z Akademie věd s tématem. Sociologický výzkum podnikatelského prostředí a genderové rovnosti v České republice a Spojených státech O rok později Lucie Jarkovskou z Masarykovy univerzity v Brně s tématem Vyjednávání sexuální výchovy ve společenském a politickém kontextu střední Evropy. V sezóně 2015 a 16 vidíme hned dva stipendisty s tématy týkající se Romů z Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy s projektem Tvorba romských občanů v dětských domovech a Selma Muhyč Zizdáriev z téže fakulty s projektem Mobilizační trajektorie menšinových žen ve Spojených státech a jejich význam pro české romské rodiny. V sezóně 2018 a 2019 najdeme Lenku Hrbkovou z Masarykovy univerzity Brno s tématem Polarizace české veřejnosti, povaha, zdroje a mechanismy politické polarizace. V sezóně 2020 a 2021 Jaroslav Bílek z univerzity Hradec Králové odjížděl s tématem Výběr z nabídky manipulace, vysvětlení možností úřadujících představitelů autoritářských represivních strategií v hybridních režimech a Vendula Švecová s tématem inkluzivní budování komunity jako nástroj ke zlepšení života migrantů a podpoře sociální soudržnosti. Jistou zajímavostí je, že tato stipendistka má v kolonce Home University uvedeno hnutí nesehnutí, což, pokud se nemýlím, není akademická instituce, nejbež spolek aktivistů z Brna. Na webové stránce nesehnutí sobě Švecová uvádí, že zde působí v programu společně k rozmanitosti jako koordinátorka komunitních aktivit s příchozími tedy migranty, aby bylo rozumět. V této souvislosti je dobré podívat se, jaké peníze protékají spolkem nesehnutí. Podle výroční zprávy za rok 2020 obdrželi nesehnutí skoro 7 milionů korun od ministerstva zahraničních věcí, milion a čtvrt od tzv. Domu zahraniční spolupráce, což je příspěvková organizace ministerstva zahraničních věcí tři čtvrtě milionu od Ministerstva práce a sociálních věcí, milion od Open Society Fund, dva a čtvrt milionu od Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, což vše tvoří drtivou většinu celkových příjmů, které nesehnutí dělí do dvou kolonek, jednak samotné nesehnutí 6 milionů korun a pak nesehnutí Brno skoro 9 milionů korun. Z toho osobní náklady, včetně různých externích analýz a tak podobně, činí cirka 80 Tomu se u nás říká nezisková organizace. Pro americké partnery ve Fulbrightově nadaci to však zřejmě postačuje. A konečně aktuální stipendisté. Předně Jan Farský se svým jak přeměnit 250 let amerického federalismu na cestovní mapu pro příštích 25 let EU. Farský má v kolonce Home University napsáno Parlament České republiky. A bez zajímavosti jistě nebude ani práce Hany Janečkové z Univerzity Karlovy Praha na téma Aliance a politika těla v nedávném americkém feministickém umění a kurátorství. Proč to všechno vypisujeme? Nutno dodat, že z veřejných zdrojů, z materiálu samotné Fulbrightovy nadace. Protože z tohoto výčtu je zřejmé, jaká témata jsou pro nadaci podstatná, alespoň z oblasti sociálních věd, inkluze migrantů, romové, feministky, genderová rovnost, sexuální vzdělávání, hybridní režimy, polarizovaná společnost. A v případě Farského je to zcela explicitní. Poučení z federace na severoamerickém kontinentu pro zavádění federalizace Evropy. Jak se říká, nekupte to. A teď pravý prostor. Tam Leo Švancara píše. Titul už má dneska skoro každý student. Kde ti vzdělanci tedy jsou? V České republice od roku 2011 vzrostl počet osob s vyššími stupni vzdělání. Počet vysokoškolských vzdělaných přesáhl 1,5 milionu a oproti minulému sčítání z roku 2011 vzrostl i počet lidí s úplným středním vzděláním, zakončeným maturitou. Podíl obyvatel s vysokoškolským vzděláním byl 18,7 v roce 2011 to bylo 13,2%. Tolik nejnovější strohá data ze statistického úřadu. Co nám z toho vyplývá? Jak mám informace od mých dávných spolužáků například z jaderné elektrárny v Dukovanech, tak mé ročníky 1960 a 65 tam tvoří dnes prakticky tu nejmladší vrstvu odborné obsluhy celé elektrárny. Co bude, až tito odborníci odejdou, buď skrze zdraví na věčnost, případně skrze věk brzy do penzí? Nahradit je zdá se nemá již dávno kdo, jenže plně fungující jadernou elektránu nelze jen tak opustit během několika měsíců a ponechat bez odborné obsluhy osudu, například jako lom, zrušený rybník či zavřenou montovnu někde v polích. Kde tedy jsou ti mladí vzdělanci, kterých prý s akademickým titulem tolik přibylo? A jak se to projevuje všude jinde? Jak je možné, že tolik českých občanů přijalo bez odporu dodnes nějak nezdůvodněnou báchorku o smrtelném moru, nasadilo hadry na svá ústa, nechává si do sebe houfně píchat genetické drinky, aniž by měli sebe menší tušení, co obsahují? A co hůř? Ani na vteřinu je nenapadne potom, co do sebe nechají ochotně dobrovolně nadspat, jakoli pátrat. Když přitom při otitulovaných a maturovaných lidí tolik přibylo, zbývá jediný závěr. České školství patří rozmetat, zejména pak zjevně to univerzitní, kde je dnes fakulta pomalu v každém okresním městečku a vydává tam diplomy v podstatě komukoli protože za každého studenta má ústav peníze. Jenže to stejně jako reformovat zdravotnictví řídící se do úrovně středověku nikdo nebude mít odvahu udělat. Takže se můžeme akorát u nedělní kávy zamýšlet, kam ten úpadek dojde a v duchu se usmívat, že my už jsme sami starší. Což ale neznamená, že důsledky všeobecné hrůzovlády otitulovaných hlubců Nepocítíme ještě hodně, hodně bolestně, také právě i my sami. No a co tu máme dál? Co tu máme nakonec? Medvěda u Staré Boleslavy. Hlídky v okolí Staré Boleslavy, včetně policejního vrtulníku, hledají medvěda. V krátké době už po třetí. Podle svědka byl spatřen u obce Houštky s tím, že jde nejspíš o mládě. Máte-li jakékoliv informace, které by mohly pomoci? Kontaktujte prosím linku 158. Děkujeme. Varování vydalo také město Brandy nad Labem stará Boleslav na svém Facebooku. Asi to opravdu nebude žádný žert. Podle oznámení Policie České republiky. Bylo dnes kolem poledne, tím je míně na neděle. Spatřeno v lesoparku houšťka medvědí mládě, uvedlo město. Město upozornilo občany, aby se v lesoparku, kde se nachází atletický stadion, inline dráha nebo volnočasový prostor vyhnuli. O medvědovi informovali naposledy obce nedaleko Staré Boleslavy v pátek. Měl být viděn mezi obcemi Čečelice a Konětopy. Starostka obce Dřísi Ivana Frajová novinkám v pátek řekla, že informace o Medvědovi pocházejí od Myslivce, který ho měl spatřit a informoval policii v kostelci nad Labem. Tá pak požádala obce, aby preventivně informaci předali občanům. Informace o Medvědovi zveřejnili už v polovině prosince myslivci s tím, že v lesích kolem Staré Boleslavy se může pohybovat medvěd. Když si v této souvislosti otevřete diskusní fóra, jak se správně česky říká čaty, tak nebudete věřit tomu, co se objeví za klávesnicemi rozených lovců, krvežíznivých zabijáků, ale také fundovaných ochránců přírody. Když se medvěd objeví někde v Beskydech či podobných lokalitách, tak jsou všichni natřesení z toho, jak se příroda vrací do normálu. Že tam lidé musí strpět rozbité a vybrané úly, stažená domácí zvířata a podobně, tak to přece nevadí a ve vnitrozemí se tetelí radostí s návratu šelem. Ovšem, když se objeví medvěd poblíž Prahy, tak má policie manévry i s vrtulníkem. Jen se divím, že nepovolali armádu. I když, co je na tom divného, že nelze přece urychleně odvolat celou armádu z mírové mise, kde si v Mali. A generalisimus Pavel, i když umí zabít holou rukou, na nějít jít nemůže, protože kdyby se mu něco nebláhého čirou náhodou, kdyby toho medvěda spatřil, stalo, například, že by si znečistil kalhoty, tak by naše zářná budoucnost ztratila horkého kandidáta na prezidenta. No a počkejte toto čo, až se v Klánovickém lese objeví první vlk, tak se čtvercem vzdálenosti od Prahy budou plné nemocnice lidí s modřinami od toho, jak se z těch vyděšených pražáků válely smíchy. A to je konec dnešní plavby monitoru v mediálních vodách. Na závěr bych vás, vážení přátelé, chtěl upozornit na zítřejší čtení z knihy profesora Kellera Hybridní politika. Jejíž další část vám umožní lépe pochopit to, co se kolem nás děje. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia s vámi až do čtvrtka loučí Ivan Votava. Naschledanou.